Ty, když ses na mě vykašlal. Za tebe se těžko hledá náhrada, můj milej. Jo. To je jako po hostině dát si suchou housku. Ta houska hází diskem skoro 70 metrů. Bývávalo. Žáli na tebe. No. Stav se někdy. Nazdar, Franto. Ahoj. Přišel jsem si s tebou vypít kafe. A ty máš tam svěnku trochu návštěvu. Díky. No pojď dál. Jak to, že nejsi na svém pracovišti? Když to na mě nepráskneš, tak mě nevyhoděj. Díky. Tak si odlož a sedni si. Ukaž. Dík. Dlouho jsme se neviděli. Já vím. Je to moje chyba, celý dny trénuju a v noci hlídám. Ale rád tě mám pořád. Chodíme spolu už strašně dlouho. Měli bychom se buď vzít, nebo se rozejít. Tak já tě tímto žádám o ruku. To myslíš vážně? Co tomu řeknou vaši? Maminka má příští pátek narozeniny, tak jí to dám jako dárek. Jenom, aby z něj měla radost. Taky musíme zajít na Národní výbor. Jen tak nás neudaj. To nech na mě. To zařídím já. Ruce, to ty ruce, no. Hele, hele, nedělej, že nemůžeš. Ještě to máš třikrát. Prosím. To jsem já. Chtěla jsem se jenom zeptat, kdy přijdeš večer. Promiň, ale jsem po tréninku strašně utáhnej. Musím se chvíli natáhnout, ale po 8 jsem u vás. Ondro, neříkej našim, co teďko děláš. Řekni jim třeba... Já nevím. To je jedno. Jo, chodím na fakultu. Na Vysokou Hlídačskou.
Nezapomeň, že má máma narozeniny. Stačí, když přineseš kytku. Jo. Tak večer, ahoj. Čau. Dobrý večer. Dobrý večer. Omlouvám se za neohlášenou návštěvu a přeju všechny nejlepší narozeniny. Děkuju. Pojďte dál, Honzo. Děkuju. Necháš to? Co je? To jsem musela zvát dál. Prostě víš, že přijde Ondřej. To jsem si měla vzít kytku a vyhodit ho. Jako teď budu muset vyhodit já. Jak chceš. Co si myslíš o Ondrovi? Že je dobrý. Zavu. Taky dobrý. Oba jsou to fajn kluci. No jo. Já s kterým bych byla šťastnější. No v tom já ti přece nemůžu radit. To je tvoje věc. No, proč bys mi nemohla radit? No? Podívej se, Léni. Od malička jsem tě vedla k samostatnosti, tak se podle toho chovej. Jo? A nech to bejt. Si vem Ondru. Tak jo. Že se nestydíš. Pojď aspoň k večeři. Prosím, berte si.